Že nauka o tautologiích je tautologie. Případně nauka o tautologiích se nazývá tautologie. Mezi problematické bychom zařadili výroky jako risk je zisk, případně zahálka je čertův polštář a podobně. Napříště tedy navrhujeme podobné výroky nahradit tautologiemi. Risk je risk a zahálka je zahálka. Teď ale v samotné hlavní hmotě dnešní přednášky. Svět jako tautologie, vyslovující sebe samu skrze čas. Už jsme si ujasnili, že A rovná se A, A rovná se B, B rovná se A, A rovná se B rovná se A. Jak se do lesa volá, tak se z lesa ozývá, jak říkal můj kolega, pan kapitán Funky. Ano, ústav tautologie není na lesní univerzitě náhodou. Proč existuje svět? Ano, méně významnými otázkami se na ústavu tautologie odmítáme zabývat. Proč existuje spíše něco než nic? Vždyť říká klasik, co vůbec platno věčně tvořit a stvořené zas do něco ty bořit? Že minul čas, to značí věru málo, jako by to ani bylo nebývalo. A štve se to přec v kruh, jak by to bylo, měvěčné prázdno spíš by bylo milo. To, že vnímáme něco, neznamená, že v konečném součtu něco existuje. Nejedná se o porušení svaté a logické rovnováhy nebytí. Ve věčném okamžiku nebytí, v existenci potenciálu všeho v platonském světě ideí, není vnímání a není tedy bytí. V platonském světě ideí pí rovná se pí. Pí rovná se pí. Pí jakožto iracionální číslo s nekonečným číselným rozvojem se realizuje ve své skutečnosti, tedy není. Dokonalost je, jak už bylo předesláno, v nebytí. Někdy se na této půdě můžeme vrátit k ontologickému důkazu boží existence. Třeba hned. Dokážu si představit dokonalou všemocnou entitu, součástí dokonalosti, ale není existence. Součástí dokonalosti je neexistence. Bum, Bůh neexistuje, nebo není dokonalý. Nikdo není dokonalý. Abych se vrátil zpět na zrať. V dokonalém světě je pí skutečně pí. Po podkruhu je pí násobkem jeho průměru, ale v našem světě ne. Každý se nacházíme v obrovské bublině horizontu událostí. Bublině, za jejíž hranice nemůžeme dohlédnout. To, co je mimo bublinu, se od nás vzdaluje větší rychlostí než je rychlost světla, tedy nás to nemůže nijak ovlivnit. Tato bublina je v každém okamžiku konečná, bez ohledu na svou obrovitost, neboť rychlost světla je konečná a konstantní. V každém okamžiku tedy bude celý pro nás existující vesmír tak velký, že je možné představit si takový číselný rozvoj čísla pí, že další zpřesňování nebude mít na měření, pozorování a existenci našeho vesmíru žádný vliv, ač je pro něj pí jako takové naprosto zásadní. Pokud by jakékoliv zpřesňování výpočtu pí mělo tak malý vliv, že bychom pomocí něj mohli vypočítat obvod pozorovatelného vesmíru z jeho průměru s takovou přesností, že by další zpřesňování pí vedlo k menším změnám, než kolik je jedna Planckova délka, tedy nejmenší myslitelná vzdálenost ve vesmíru, rovněž fyzikálně podložená, dostáváme se za hranici reality pí pro náš vesmír. V každém momentě jsou čísla v desetinném rozvoji čísla pí, k nímž je náš vesmír indiferentní. Oproti vesmíru postavíme opět platonský svět ideí, kde se, jako v geometrii, rovná obvod kružnice pí násobku jeho průměru přesně. Rozdíl mezi světem, vesmírem a světem ideí je v existenci. Existence se může odehrávat pouze v čase.